Strážci Galaxie 3 měli premiéru v pátek 5. května, přesto jste na ně mohli jít už o dva dny předtím, ve středu 3. května a je to běžná praxe. Možná vás zajímá, proč bývají filmy v kinech dřív, než jejich oficiální datum vydání. Přesně na to se dneska podíváme. Přeji pěkný den se Sviuro Studios, já jsem Aldirus a taky možná poslední člověk v ústeckém kraji, který pořád chodí do kina. Tady jsou totiž po covidu a kvůli nabitým knihovnám streamovacích služeb prázdnější než kdy dřív. Proto tu ale dneska nejsme. Pokud náhodou pořád chodíte do kina, tak vás může zajímat, proč filmy často promítejí v kinech den nebo dva dny předtím, než mají oficiálně release date. Zkusím na to odpovědět. První, co by vás ale mělo zajímat, je, proč všechny filmy mají premiéry v pátek. Ant-Man a Wasp Quantumania, Shazam hněv bohů, Super Mario Bros. ve filmu a tak dále. Všechno to mělo premiéru v pátek. Všechny ale bylo možné vidět už dříve, něco ve čtvrtek a něco dokonce ve středu. Je důležité zmínit, že premiéra nerovná se datum uvedení. Premiéra je slavnostní promítání většinou pouze pro pozvané, zatímco datum uvedení je prostě den, kdy to jde poprvé do kin. Ten se může lišit pro jednotlivý země a může být klidně na poslední chvíli změněn. Od počátku věku bylo běžné, že premiéra byla prvním promítáním toho filmu na celém světě, že se prostě režisér, herci a další celebrity a pozvaní novináři sešli ve vybraném sále a pustili si to pro sebe. A pak teprve se to začalo promítat jinde, často o několik týdnů později. Tohle říkám proto, aby mi ten jeden člověk nepsal něco ve smyslu, ale premiéra na tom vydání je něco jiný. Jo, víš to vůbec? Ano, ano, vím Zdeňku, ale pro tohle video je to nepodstatný. To, co tu budu nepřesně označovat jako premiéru nebo datum vydání, bude myšleno jako to datum, co píšou v trailerech a na plakátech. Quantumania 17. února, pátek. Fury of Gods 17. března, pátek. Super Mario Bros. ve filmu 5. dubna, pátek. Guardians of the Galaxy 3 5. května, pátek a tak dále. Proč jsou ty filmy poslední vydáváním v pátek, když je stejně všechny možný vidět dřív? Pátek je pro filmy historicky posvátný den, především teda pro Hollywood. V USA totiž není tak běžný dostávat výplatu jednou za měsíc, ale častěji, mnohdy i každý týden. No a pátek bývá payday. Spolu s tím, že po něm následuje víkend, je pátek ideální party den, jelikož máte plnou kapsu a druhý den můžete vyspávat. No a ideální je takový den odstartovat v kině, protože pátky bývají pro zábavní průmysl a tedy i kina tak dobrý dny, co se týče návštěvnosti, tak se tomu pochopitelně přizpůsobila i studia. Ta ví, že nejvíc chodí lidi na film, když je nový. Ke konci promítacího období je to často slabší. Proto je pro ně velice výhodný vydávat v pátek, a takzvaný otevírací víkend je pro ně finančně nejlepší. Kina mají pochopitelně omezenou kapacitu, tak nemůžou úplně všechny filmy vydávat v pátek. Hollywood si pro sebe kvůli své pozici zabral pátky a menší studia můžeme vidět vydávat i v týdnu. Když je ale pátek tak výhodný pro vydávání, tak proč ty filmy v kinech vidíme dřív? Pokud bychom neznali situaci jinde a řídili se jen českými kiny, tak milná úvaha by byla, že je to prostě jen věc časového posunu, že v USA se to promítá v ten den, ale u nás je v ten čas jiný datum, což není pravda. Kalifornie je o 9 hodin míň, takže v Evropě, pokud by to takhle fungovalo, by se ty filmy spíš měly promítat později než dřív. Omlouvám se, že jdu pozdě. Někdo si pohrával s mými brzdami. To tu měl být spíš dřív. Navíc i v USA jsou filmy v kinech dřív, než píšou na plakátech. Je to ve skutečnosti trochu jinak. Datum na plakátech ve skutečnosti není release date. Například oficiální datum vydání třetích strážců galaxie v Česku je 4. května, ne 5. jak je psáno na plakátě. I tak jste ale mohli vidět už ve středu odpoledne ten film, minimálně v některých kinech, většinou ve větších městech. A podobně je to u dalších filmů. Z velkorozpočtových, které mají na plakátě napsáno, že vychází v pátek, ve skutečnosti ve čtvrtek a lze je vidět už ve středu. Už víme, že důvod pátečního vydávání je první víkend, který vydělává, jelikož během prvního pátku a první soboty přijde na film do kiny nejvíce lidí. Na tyhle masy cílí plakáty, které stále hypujou pátek, ačkoliv ty filmy vychází třeba dřív. Proč ale vychází ty filmy ještě den před jejich release date? Pokud jste trochu starší než nejzumrovatější ze zoomru, tak si možná trochu pamatujete na něco jako půlnoční premiéry v kinech. Promítací embargo ze strany studií v té době bylo velice přísné. Film se nesmí promítat do půlnoci dne, kdy vychází. Jenomže jsou filmy, které mají tak silnou fanouškovskou základnu, která je chce vidět, co nejdřív to půjde. Kina vycházela těmto dedicated fans vstříc a velkofilmy jako Star Wars, Avatar, MCU a podobně měly své půlnoční premiéry. Musím říct, že to mělo své kouzlo ale asi hlavně proto, že jsem chodil na střední a nepotřeboval jsem takový ty věci jako spánek. Každopádně, kdo z toho nebyl tak nadšený, byl lidi, kteří ráno vstávali do práce a nemohli spát na lavici o hodině občanky jako já. Nebo lidi, kteří bydleli dál od kina a museli přijít na to, jak se sakra v půl třetí ráno dostat do domů. Nebo lidi, kteří v tom kině pracovali a byli pěkně na straně, že musí o půl noci do práce, protože nějaký upocený středoškolák chtěl vidět ten film jako první. Aby tohle všechno vyřešili, udělali studia ústupek, že filmy půjde promítat už večer před dnem uvedení. Ulevili tak kinům, jelikož nemusí zajišťovat personál na půlnoční premiéru, kdy zaměstnanci za to zpravidla chtěli víc peněz. Stejně tak dostali na první promítání do kin víc lidí, protože jít na film ve středu večer je prostě snažší než ve čtvrtek o půlnoci. No, dobře, ale to je spíš odpověď na to, jak. Pořád nemáme odpověď na to, proč. Proč plakáty hypují pátek, ale release date je ve čtvrtek a jde to vidět už ve středu. Divte se nebo ne, je to právě kvůli těm upoceným středoškolákům, jako jsem byl já. Velkofilmy, jako právě Star Wars, MCU a tak dále, mají hodně věrných diváků, kteří to chtějí vidět jako první. A je strategické, protože to jsou lidé, kteří ohledně těch filmů jsou nejvíc entuziastický a pravděpodobně budou hypovat ostatní, aby na ten film šli, co nejdřív. Nicméně, pořád jde o menšinu. Většina diváků přijde na ten film o víkendu. Proto plakáty a trailery stále odkazují na pátek, jelikož oslovují co nejširší možné publikum, které pravděpodobně ani ve středu, ani ve čtvrtek do kina nepřijde a nemá smysl je hypovat na tyhle dny. Jsou to lidi, kteří třeba rádi přijdou na Marvel a mají to rádi, ale jakože odsamsať, podsamsať. Pro ně je lepší asociovat ten den s datem, kdy na něj nejpravděpodobněji půjdou. A Dedicated Fans zase... Pravděpodobně objíždí programky na měsíc dopředu a jsou zvyklí na to, že ty filmy vychází dřív než v pátek. Každopádně, co si o to myslíte vy? Mně osobně to upřímně dost vadí. Přijde mi, že minimálně v dnešní době se stejně všichni podívají na program kina, aby viděli, kdy co dávají a přizpůsobí se tomu. Mám pocit, že jediné, co tohle vyvolává, jsou otázky proč. No tak po dnešním videu aspoň víte. Každopádně, já budu moc rád za like a odběr na kanál Sure Studios. Pokud chcete, můžete nás podpořit skrze členství na kanále, jako třeba Ondřej Novák, Yuki nebo Captain Omicron, kteří nás podporí pátou úrovní prezidenta Ondry, nebo jako Lakatoš, Aronax, Matěrelich a Voxus obecní, kteří nás podporují v čtvrtou úrovní kmenovým bucem Elzáku. Odkazy na všechno možné i nemožné jsou v popisku. Zatím se mějte a čau.